Čau. Zdušky fusky. Zdušky fusky busky. Jsme tady zpátky, natáčíme video, který Změní váš život. zlepší váš život. Budete vypadat úžasně. Člověk. A vlastně to je i jako make-up. Ne, že to bude jen nová pleťová maska, která vám zlepší obličej. Bude to i nový make-up. Special. Hodně special. A není ani nějak extra drahý. Právě, že je. Není extra hrubý. No u nás, když ty to budete títko, jak to drahý bude. Samozřejmě, protože nová novinka, special novinka na trhu. A co ještě lepší? Co? Pověz nám to, Hadino. Tak radši jdem na to. Tak. Připrav první přísadu. Voda. Jo? V této výborné masce a novém make-upu potřebujete vodu. Hladkou vodu, studenou vodu. No, může být i teplá, ale prostě zbytečný. Ještě vás chci upozornit, nesmíte používat Acne Color, protože pak se vám roztače obličej, to uvidíte za chvilinku na mě. Takže pojď mi druhou přísadu. Ten náš make-up. Naše nová pleťová maska. Jo, prostě mňamka. Takže namočíme si prsty, namočíme si prsty. Namočíme si prsty a hnedka půjdeme na to. A chceme vám upozornit. U této pleťové masky se nesmíte mít otevřený oči. Nesmíte, jinak vám to sežere oči, vnitřnosti a vše. Jo. A když budete mít čočky jako my, tak se vám to na ní přilepí a nebude to moc hezký. Takže dáme dělej. Já se bojím. Jo. Namočíme si obličej. Ještě. I oči musíme. Už padá make-up do píči. Už to nemalovala. Jak svým. Tiž, já to mám mít na sobě. No a myslím, že mi to stačí. Testu. A prostě do toho namočíte hlavu. Prostě takhle. Tak jdem. 3, 2, 1, teď jo. Jdem. Máš otevřený oči. Jo, a o tom nose. Pak dopadnete takto. Já jsem si dejme. Já v tom cítím normálně něco. Já tomu nosem, vole. Jo, tak ještě jo. Tak to ještě doděláte. Naši průzkumy budete fakt sexy. I make-up, vidíte, prostě special make-up kryje.